start. V tuto chvíli bylo startováno. Ostartovala kategorie juniorky ženy na 18 okruhů. Jana Makačová, Pumpa Lucie a Pumpa Hlíková. Žádný boj o body, ale je to spolupráce zkušených závodnic. Jede v této skupince trojici Pavla Hadriková Pásek, kooperativa Jablonec. Poslední okruh, zvoníme do posledního okruhu. Jarmila Makačová, Pavla Hadriková a Lucie Hochmann. Vedoucí jezdec tohoto pelotonu, tohoto hlavního pole, získá v následujícím okruhu v cíli, získává dva body. Ale pozor, závěrečný špurt, to je dravý špurt. Pavla Hadriková, Lucie Hochmann a Jana Makačová. To není možné, Pavla Hadriková ukázala zára těm dvěma závodnicím z Dukly Praha a zvítězila. První závodník z tohoto početného pole získává dvojnásobné bodování a to jsou dva body. Vladimír Hušek.